krásný den, milé kolegyně a vážení kolegové. Dovolte mi, abych vás pozvala na můj už čtvrtý webinář, který pořádám v úterý. Každé úterý, tentokrát to bude 9. dubna 2020 v 19 hodin. A to po dobu, kdy jsou zavřeny velké přednáškové sály, vlastně nemáte možnost se vzdělávat, takže to beru jako podporu a mám z toho nesmírnou radost, že vám mohu takzvaně oddělit informace, které jsou, já je označuji blá, od toho, co už opravdu platí. Jo? Tomáš Sedlášek to nazval, že odděluje signály od šumu. Takže to je mým hlavním cílem, proč jsem to vlastně začala dělat. Co bude obsahem? Tak zaprvé si projdeme všechny dotazy, které jste měli minule, protože já vám dělám také takového prostředníka na to, co je mimo můj rámec. A když si najdete na minulý webinář a podíváte se na tu záložku, tak mi vlastně uvidíte a i všechny o komentu. Získala jsem pro vás všechny odpovědi a to mám samozřejmě radost. Pak si budeme říkat aktuální informace, protože zítra zasedá poslanecká sněmovna, což je pro nás velmi důležité a vlastně nejvíce budeme zajímat o moji takzvanou osmičku, neboli podle paní ministryně Schillerové, je to takzvaná 25, která byla velmi kritizovaná, měla už formu vlastně poslaneckého návrhu, myslím, že má číslo 808, jestli se nepletu, a byla kritizována, bude předělávána, ano, je to 808 a vlastně je k ní spoustu návrhů, takže já bych chtěla říct, vidíte, snažila podívat, co poslanci navrhují, ale je toho opravdu hodně. Mělo to být 25 tisíc jednorázově a bude to vlastně navrhují tady. Buď aby to bylo 800, což by vlastně bylo 40 tisíc, nebo prostě aby to bylo 600, což by bylo vlastně 30 tisíc. Navrhuje se tady, aby se upustilo od toho porovnání minulé tři měsíce roku s současnýma třema měsícema roku 2020, ten pokles o 10%, to se navrhuje, aby vlastně to zmizlo. Jsou tu různé nápady, aby to měli jenom ti, kteří jsou důchodově pojištění, někdo říká, aby to dostávali ti, co jsou vedlejší, a někteří ne, a takhle. Takže tohle všechno si řekneme zítra, aspoň věřím. Dneska se podávají žádosti k naší takzvané sedmičce, což je program Antivirus, a řekneme si mnoho dalšího. A pod pokličko účetního portálu bych vám ráda ukázala náš měsíčník, který vyšel v pátek, ukázala vám, jaké články tam máme. No a jak už na mě vidíte, tak se na to moc těším. A prosím vás pěkně. Budu moc ráda, když si připravíte svíčky a propojíme takhle účetní a daňové kanceláře po celé České republice. Dneska jsem dostala zprávu od kamarádky Ivany Pelařové a i ta mi říkala, že zapálila svíčku. Takže takhle děkuji všem, kteří se do mojí akce zapojili a kteří jdou s námi. Všem přeji pevné zdraví a moc se na vás zítra těším.